Ahoj, já jsem Petr Beníšek, kolegové mi říkají Benny a v současné době pracuji jako technical director ve firmě InGame Studios. Vydali jsme nedávno hru Crime Boss, Rocky City. A řeknu vám dneska, jak jsem se dostal vlastně k hernímu vývoji a jak to celé bylo. Já jsem 78. ročník, takže jsem vyrůstal v 80. a 90. letech. V té době vlastně počítačů bylo strašně málo, prakticky nikdo v mým okolí počítač neměl. První hra, kterou si vzpomínám, že jsem dostal do ruky, tak byl vlastně takový ten malý handheld, to ani nebyl počítač, jo, ale elektronická hra už to byla. Bylo to nějaký Jen počkej, vlastně Vlka zajíc a chytali jste tam ty vajíčka. A potom občas do Olomouce přijeli takový jako maringotky, v kterých byly automaty. A tam jsme s pár kamarádama vždycky po škole zašli z hrstí 2 korun a hráli jsme tam, většinou jsme se u toho střídali teda, protože to vycházelo poměrně draho a chtěli jsme vždycky nahrát co nejlepší score, aby jsme se zapsali do té tabulky, tak to byly vlastně začátky vlastně s hrama. Už tenkrát mě to strašně jako bavilo, ale vůbec jsem netušil, jak se hry dělají. Občas jsme se taky dostali vlastně ještě na základní škole do učebny 8 bitů, měli jsme tam asi 10 8-bitových počítačů a jeden pan učitel, když nás suploval, tak nás tam vždycky vzal a hráli jsme tam taky nějaké hry. A tam jsem asi poprvé viděl nějaký programek v Basicu, který on tam jako zkoušel napsat, ale vlastně k programování jsem se ještě dávno jako nedostal. Kromě té základní školy, teda můj první kontakt s počítačem, když jsem u něho mohl být sám, tak byl vlastně u mamky v práci, kam jsem chodil o víkendech třeba nebo někdy po večerech. Oni tam měli pár počítačů, takže jsem tam nějaké do 8-6 měl jako přístup a hrál jsem tam hry a mohl jsem si s tím počítačem něco začít zkoušet. Hrozně mě to zajímalo, vlastně, jak to jako funguje. Napřed samozřejmě ty hry mě bavily, ale potom potřeboval člověk občas něco skopírovat, přinést si od někoho nějakou hru třeba na disketách a podobně. Takže tak nějak přirozeně se člověk začal vlastně zajímat o to, co se s tím počítačem dá dělat. Když jsem byl asi v 7. třídě, tak tam jsem se seznámil vlastně s o rok starším kamarádem, s Jerrym Jarkem Turnou, který doma počítač měl. A zároveň byl vlastně součástí takové party v Olomouci, která byla do těch počítačů úplně zažraná. Několik lidí právě tam ten počítač mělo a všichni jako se takhle jako scházeli, sdíleli jak ty hry, tak teda znalosti a už začínali programovat a Jerry na tom skládal už i hudbu, jo, a mě to strašně fascinovalo a hrozně mě lákalo vlastně se o tom dozvědět víc. Takže potom, když jsem mohl, tak jsem se k nějakému počítači vždycky někde dostal. A když jsem nemohl, tak jsem si třeba půjčil z knihovny manuál k MS-DOSu, jo, takovou bichli, a ležel jsem v tom, dokud jsem to nepřečetl a dělal jsem si z toho výpisky a pak, když jsem se k tomu počítači dostal, tak jsem vlastně jako zkoušel, jak ty příkazy fungují, co to dělá. A když už jsem takhle znal ten MS-DOS jako celý, tak pak už se mě vlastně potom líp začalo vlastně do toho pronikat jako hlouběji. Ale to přišlo až později. Já jsem vlastně v 8. třídě udělal takový jako fatální rozhodnutí, kterého jsem pak mnohokrát litoval, ale na druhou stranu někam mě to asi posunulo taky. Když jsme si vybírali vlastně střední školu, tak já jsem tam měl napsané nějaký gimply, ale potom mamka, která pracovala u vojáků, tak nějak přišla a říkala, hele, tady v Moravské Třebové je vojenská škola, nechceš tam zkusit přijímačky? A tak jsem si říkal, já nevím, tak to zkusím, že jo. A mě tenkrát jako bavil sport a dělal jsem jiu-jitsu, atletiku a tak, a tak jsem si říkal, že na té vojenské škole by to třeba mohlo jako být dobrý v tomhle. A tak jsem tam jel udělat přijímačky, ty teda byly náročné, to byly 2denní přijímačky, psychotesty, fyzické testy a všechno možné. A dostal jsem se teda na všechny školy, kam jsem dělal přijímačky a nakonec jsem si teda, až jsem teda velmi brzo zjistil, že to asi byla chyba, se vydal na tu vojenskou školu. Na té vojenské škole vlastně bylo strašně široký spektrum lidí. Jo. Od velmi inteligentních, rozumných lidí, s kterými jsem si rozuměl, až po úplný idioty. A těch bylo taky dost. Takže pro mě to vlastně ta škola byla taková jako životní škola, vlastně, kdy jsem se musel naučit jako v tomhle prostředí nějak jako existovat. A samozřejmě tam fungovaly věci jako nějaká taková jako šikana, řekněme aspoň psychická, teda fyzická, až tak ne. Ale bylo to poměrně náročné, protože oni si z nás jako dělali srandu, z těch jako intoušů, že jo, a písíčkářů prostě a tak. A musel jsem se vlastně o sebe nějakým způsobem jako naučit se postarat a
zvládnout tady tohleto, jako řekněme, náročný jako prostředí. Na druhou stranu zase ta škola pro mě nebyla nějak náročná jako studijně, takže vlastně veškerý svůj čas, který jsem mohl, tak jsem mohl trávit tím, co mě jako bavilo a zajímalo. A asi po měsíci, co jsem na té škole byl, tak jsem zjistil, že tam je kroužek programování. To vedl pan profesor Vacek, takový zažraný fyzikář a elektrotechniku, myslím, ještě učil. A já jsem strašně toužil se tam dostat, ono to bylo až pro druháky a vyšší ročníky, ale tak jsem jako prvák za ním prostě přišel jeden večer a říkal jsem mu, jako jestli by mě teda do toho kroužku nevzal. A on říkal, jo, tak tamhle je volný počítač, tak si tam sedni. Jo. No a tak jsem vlastně seděl poprvé před programovacím jazykem, to byl Turbo Pascal, byla to vlastně prázdná modrá obrazovka a on říkal, no tak dneska budeme dělat kvadratickou rovnici. Jo. A tak jsem vlastně se vyděsil, protože jsem vůbec nevěděl, jakým způsobem mám v tom jazyku cokoliv napsat. Neznal jsem jediný příkaz Turbo Pascalu, ani jsem nevěděl, jak se počítá kvadratická rovnice, kromě toho. Ale naštěstí vedle mě seděl vlastně jeho syn, který teda uměl programovat víc než pan profesor, on ho to i doma učil, a ten teda mi poradil a ukázal mi vlastně první program, jak mám napsat, vlastně mě to nadiktoval v podstatě. A vysvětlil mi potom, jak ty příkazy, co který dělá, že jo, a já už jsem si s tím potom dál v dalších hodinách, a když jsem měl čas tam do té učebny přijít, tak jsem si s tím hrál a zkoušel jsem vlastně už dělat něco jako vlastního. Už jsem znal input, znal jsem, jak vypsat něco na obrazovku, takže jedna z prvních věcí si vzpomínám velmi raná, jako když jsem se naučil nějaký podmínky, tak jsem začal psát nějakou textovou hru právě, ale psal jsem to velmi jako lineárně vlastně, tak jak ten příběh šel, a pak jsem došel do toho, že se to tam má někde větvit, a najednou to byl problém, takže jsem vlastně takovýmhle pokusem omylem zjišťoval, jak vlastně ten program má vypadat, jak má fungovat, jak ho udělat tak, aby vlastně to celý nějak dávalo smysl. Postupem času v tom Pascalu jsem se učil pracovat s grafikou, bavily mě třeba nějaký grafické efekty, takže tam už mi pak přestal stačit ten výkon toho jazyka, řekněme ty počítače, že ho byly slabý, nebo vždycky v podstatě jste schopni narazit na limit jakýhokoliv počítače v tom, co děláte, takže jsem hledal cesty, jak to zrychlit, naučil jsem se assembler díky tomu, a kromě těch grafických efektů mě zajímal vždycky právě i ten systém vlastně do hloubky. A tak, jak jsem se naučil ten MS-DOS, tak vlastně pak jsem chtěl vědět, jako rozumět tomu, jak ty příkazy vlastně toho DOSu fungují jako na té systémové úrovni, jak jsou vlastně naprogramovaný. Takže jsem se snažil jako dostávat k těm informacím, ale těch bylo strašně málo. V té době nebyl internet, že vůbec. Prostě neexistovala žádná dokumentace. Když jste něco chtěli zjistit, tak jste to museli buď sami se naučit, nebo nějakým způsobem na to přijít, jak to funguje. A nebo teda potkat někoho, kdo vám poradil, kdo to třeba náhodou věděl. Já jsem hodně času strávil s debugrem a vlastně ladil jsem ten systém, hledal jsem, hrabal jsem se v těch vnitřnostech toho systému a našel jsem tam samozřejmě spoustu i nějakých takových jako děr a podobně. A v té době vlastně hodně taky se šířily viry počítačové, protože vlastně veškeré programy, které existovaly, tak se kopírovaly, jako pirátili, že jo. Nemělo to žádnou ochranu proti pirátění, nebyl žádný online systém, jako že by to někdo nějak ověřoval. Takže jenom ty nejdražší programy měly nějakou ochranu, která se stejně většinou dala jako celkem snadno prolomit. Ale u her to většinou neplatilo, takže tam se to velmi volně jako šířilo a spolu s tím se volně šířily i ty viry. A mě hrozně zajímalo, jak jako viry fungují, takže jsem vlastně, taková moje vášeň bylo vlastně jako zkoumat ty virové techniky. Několik virů jsem i napsal, ale nešířil jsem je teda mezi lidi. Svůj první virus dokonce si vzpomínám, že jsem si napsal na papír, jak jsem byl na té vojenské škole. My jsme jednou za čas měli nějakou službu na bráně, že jo, to byl celý den, jste vlastně byli, seděli tam někde na bráně a člověk se tam nudil, že jo, takže jsem vzal papír, několik až čtverek a popsal jsem je prostě paskalovským kódem a to byl vlastně první virus, který jsem napsal. Když jsem ho pak přepsal do počítače, tak jsem tam našel, myslím, jenom jednu chybu, tak to jsem byl na sebe pyšnej. A potom vlastně jsem zkoumal dál, jak tyhle věci fungují, a časem mě to vlastně přivedlo i k práci v antivirové firmě. Nicméně během tady té doby, během toho mýho studia vlastně na té vojenské škole,
jsem se snažil v Olomouci, když jsem tam přijel, nějakým způsobem dál jako být v kontaktu s těma kamarádama, s tím Jerrym, a on byl vlastně velký kamarád s Michalem Blaškem, s Medvědem, který měl kolem sebe takovou komunitu lidí úplně úžasnou. To byli strašně jako chytří lidi, takový volnomyšlenkáři, byli tam spousta muzikantů, lidi, kteří jako bavili počítače, ale zároveň to nebyli nějací nerdi jako ve smyslu suchaři, jo, byli to prostě lidi, kteří to prostě řešili a u toho jako žili naplno. A už vlastně měli zkušenosti nějaký s programováním, tvořili i nějaký třeba grafické efekty a podobně, takže od nich jsem se na začátku hodně učil. A o to větší jsem pak měl radost, když jsem sám třeba věděl něco, co jsem jim já mohl zase jako předat. A v té době vlastně pořád jsem ještě počítač neměl, takže jsem hodně využíval ty učebny různý. Ty počítače už začínaly být trošku jako běžnější, to už byla vlastně ta éra, kdy se jako z 8 bitů to přehouplo na PCčka. Takže už pár lidí to mělo, ale všichni kolem toho chodili jako kolem svátosti, vlastně nikdo ten počítač nechtěl nějak jako třeba rozebrat nebo tak, jo. A tady právě ti lidi kolem Michala Blaška, tak ti to prostě jako tam otevřený počítač, jo, součástky na stole, stavěli si je sami samozřejmě a tak dále, takže to byla úplně jako jiná, úplně jiný přístup k tomu, nebáli se toho rozhodně. A to mě strašně jako dodalo takové nějaké jako odvahy. Michal bydlel v přízemí tenkrát, k němu se zásadně chodilo oknem, takže občas maminka, když jako vstoupila k němu do pokoje, tak říkala, vy se tady nějak množíte. Když jste k tomu Medvědovi vlezli tím oknem, tak tam bylo, jako, tam bylo několik stolů a tam se válely prostě komponenty od počítačů a otevřený počítače a popelník a rozebraná Amiga a pitlík s marihuanou a cokoliv, jo. Takže to bylo jako úžasný prostředí. Všichni byli strašně zapálení do toho a snažili se to posouvat někam dál, do toho se hrálo, že jo, na ty hudební nástroje, byla tam nějaký několik kapel, které se tak různě jako prolínaly. A byla to taková bohemská, velmi bohemská jako doba. U toho Michala Blaška jsem vlastně potkal spoustu úžasných lidí, kteří byli strašně jako daleko, řekněme, i na tu dobu. Protože opravdu ta dokumentace žádná nebyla, všechno jste si museli jako zjistit sami a ti lidi toho věděli opravdu hodně. Jeden potom z skvělých jako vlastně kamarádů byl Pavel Hrdina, který studoval elektroprůmku a pořád on vlastně v té době bydlel u Medvěda a pořád tam něco bastlil. Jednou třeba vytvořil, v té době byly telefonní budky, jo. Málo kdo měl doma pevnou linku, takže když jste chtěli volat, tak se šli prostě do telefonní budky, které byly na začátku na peníze. A potom vlastně Telekom vydal takový jako předplacený karty. No a ten kamarád vlastně zbastlil kartu, kterou jste mohli volat zadarmo, tak to mě hrozně jako bavilo a nadchlo vlastně, že jako my vlastně oni jako skoro jako děti vlastně byli schopní tak jako přechytračit ten svět těch dospělých. Takže jsem si říkal, jo, tak tohle prostě u toho chci bejt. No a já potom, když jsem dostudoval tu střední školu vojenskou, tak jsem okamžitě z armády utekl, protože v té době jsem jako dospěl k takovému přesvědčení, že vlastně armáda se skládá tak z poloviny z alkoholiků a z druhé poloviny z lidí, kteří vlastně to berou jenom jako takovou rentu a podnikají si, což se nesmělo, někde bokem. Takže to, tímto směrem jsem se určitě jako vydávat nechtěl. A strašně mi jako vlastně tady tahle bohemská skupina lidí jako přitahovala. Já jsem se přihlásil na vysokou školu, na Univerzitu Palackého. Tam jsem chodil rok a po roce jsem zhodnotil, že mě to tam vlastně až tak jako nenaplňuje, protože jednak už jsem měl s programováním nějaké zkušenosti, už jsem v té době začínal vlastně s C-čkem, na té škole jsme se učili C++, což byl teda jeden z jazyků, který mě bavili a tenhle předmět mě něco dal. Ale kromě toho vlastně tam bylo spousta učiva předmětů, které mě moc jako nebavily, nezajímaly a říkal jsem si, hele, tak naučil jsem se sám vlastně dosud jako všechno.
tak se naučím cokoliv jako dalšího a nepotřebuji kvůli tomu chodit do školy. V té době studium na vysoké škole bylo prostě o tom, že se učíte spoustu matiky, že se učíte spoustu teorie, překladače a podobné věci. Řadu těch věcí potom, řekněme, jsem jakoby zpětně docenil, že to ta škola učila, to zase jako jo. Ale myslím si stejně, že ten čas, který bych věnoval tomu studiu, takže jsem vlastně strávil užitečně nic. Když jste někomu v té době řekli, že byste chtěli dělat hry, tak se na vás většinou díval jak na blázna, nikdo nevěřil tomu, že počítače se nějak jako, že byste se tím mohli jako třeba živit, jo? Nebo zvlášť teda děláním her. A vůbec ta akademická obec jako hry brala jako něco takového jako nedostatečně seriózního. Vlastně jste neměli jako možnost nějak to na té škole studovat. Dneska už je to úplně jiný, já jsem za to vděčný. No a takže jsem vlastně z vysoké školy odešel s tím, že půjdu jako na volnou nohu programovat. A jedna z jako nejzajímavějších prací vlastně, kterou jsem dělal, tak bylo právě s tím Michalem Blaškem a několika dalšíma kolegama, s kterými jsme potom dál i spolupracovali v budoucnu, tak jsme se přidali vlastně k antivirové firmě AEC tady v Brně. Oni tenkrát koupili antivirus 3 psy, na kterým právě kluci už nějakou dobu dělali, a odešel jim jeden programátor, Ivoš Novák, s kterým jsme potom se potkali zase v Pterodonu. A nabídli mi vlastně, jestli s nima nechci pracovat, no a protože viry byla moje vášeň, tak jsem se samozřejmě bez váhání přidal. A pracoval jsem potom asi, nevím, 3/4 roku možná, to bylo na analýze virů, to znamená, jsme měli počítač, kterým jsme říkali množička, ten vlastně spouštěl programy, pouštěl zavirované programy, o kterých jsme věděli, že v nich asi je virus, protože nám to posílali lidi s tím, že tam by mohl být. A snažili jsme se ty viry vlastně na té množičce nějakým způsobem jako namnožit na víc kopií a pak ty kopie analyzovat tak, aby jsme vlastně odhalili, jak ten virus funguje, jak je strukturovaný a na čem ho vlastně nachytat. Hledali jsme většinou buď nějaký sekvence nebo nějaký typický chování toho viru. Psali jsme si vlastně heuristickou analýzu, to znamená v podstatě jste jakoby simulovali spuštění toho viru a hledali jste nějaký příznaky, co on dělá, co by jako normální program nedělal. A pokud jste jich našli dost těch příznaků, tak jste prostě řekli, hele, tady je virus, i když jste ho neznali. A tohle byla strašně zajímavá práce. Mohl jsem vlastně vidět, jakým způsobem pracovali a přemýšleli jako ti nejlepší programátoři, kteří ty nejlepší viry tvořili. To mě strašně bavilo. Ale potom asi 3/4 roce vlastně ta firma ten projekt toho antiviru vlastně zrušila, protože tenkrát McAfee vydal sken zadarmo a oni si řekli, hele, tak tomu asi nemůžem konkurovat. A zanedlouho na to vlastně kluci Michal Blažek, Jerry Turna a Ivoš Novák odešli z Olomouce do Brna, do firmy Pterodon, kde začali pracovat vlastně v té době ještě Flying Heroes. No a když se mi tam po několika měsících otevřela nová pozice, tak mi to nabídli a já jsem vlastně byl přijat, takže jsem vlastně na začátku roku 2000 se přesunul do Brna a byl to vlastně můj první profesionální tým, ve kterým jsme začali dělat vlastně napřed, dokončovat teda Flying Heroes a potom vlastně přišla éra Vietcongu. Já už jsem nějaký hry dělal i předtím, na koleně jsem udělal několik takových jednoduchých her, ale tady vlastně to bylo poprvé, kdy jsem pracoval na hře ve více lidech a na hře, která byla poměrně veliká, ambiciozní, trojáčková, jo. Ty Flying Heroes, ty se nějak jako dokončily. Byla to multiplayerová hra. Myslím si, že to chtělo ještě tak 2 měsíce třeba na doladění, protože bylo tam pár ještě chyb, s kterýma to vyšlo, který potom si myslím, že tu hru docela v očích hráčů jako by zbytečně srazili. Ale měli jsme další projekt, už bylo potřeba s ním začít, takže začal vlastně projekt vlastně o vietnamské válce. Ten první impuls byl vlastně od, myslím, 2K. Jarek se tam s někým potkal a oni nám nabídli, že bychom mohli dělat hru, vlastně, která bude o postavě Ramba. Takže vlastně designéři začali pracovat na nějakých rešerších, získali spoustu materiálů, z kterých potom začali tvořit nějakou představu o tom, v jakých kulisách by se ta hra mohla odehrávat, jaký bude příběh.
a tak dál. A my jako programátoři, my jsme začali tvořit vlastně základy toho engineu. Bylo to v C++, který jsme už nějak znali, ale to je obrovský jazyk, takže vlastně pořád jsme se měli co učit a pořád jsme nacházeli, jak třeba něco udělat jinak a lépe. Nicméně naší snahou teda bylo udělat engine, na kterým bude postavená hra. To se nám u té jedničky až tak úplně nepovedlo. Pořád ten engine, řekněme, s tou hrou jako byl tak nějak jakoby prolnutej, ale už tenkrát v podstatě jsme se snažili uzavírat ty věci do nějakých jako modulů, aby když s nějakým modulem nejste spokojení nebo ho chcete napsat třeba na jinou platformu, tak abyste to mohli vlastně jednoduše udělat a nemuseli jste rozmotávat špagety kilometr daleko. Nicméně u té jedničky teda se nám to nepovedlo úplně jako dokonale. Nás bylo 5 programátorů na začátku. Michal Janáček jako vedoucí, Michal Blažek, ten dělal vlastně hlavně audio a síť a pak i GUIčko jsme dělali spolu, vlastně GUI systém. Ivoš Novák, ten dělal hodně na renderu a na nějakých ještě nástrojích kolem toho, lightmapy a podobně. Potom přišel vlastně Marek Trtík, který dělal fyziku, fyzikální engine hlavně a skriptovací jazyk, ten jsme vybrali C-čko, v podstatě udělali jsme si vlastní překladač pro jazyk C a v tom jsme psali skripty. No a já jsem dělal vlastně na začátku tooly pro Maxe, protože grafici naši vlastně potřebovali, když vymodelovali něco v 3D Studio Max, což byl takový v té době asi nejpoužívanější, největší, nejlepší software na modelování 3D grafiky a texturování a i animace se v tom dali dělat. A když oni v tom něco udělali, tak to potřebovali nějakým způsobem dostat do toho našeho engineu, do té hry. Takže jsem udělal vlastně exportér těch dat vlastně do hry, pak jsem udělal import i zpátky do Maxe, pak nějaký další exporty na animace. A potom kluci charakteráři třeba trávili dost času tím, že když jim 3D grafik dodal postavu, 3D postavu, model, tak oni vlastně do ní udělali vlastně takzvaný rig, to znamená kostru, která nějakým způsobem ovlivňovala ten mesh, tu 3D grafiku. A jim trvalo poměrně dost času vlastně napojit tu 3D grafiku vlastně na ty kosti, udělat tam ty váhy. Takže jsem jim udělal plugin, který vlastně přenášel ty váhy z už existující postavy na novou. Tam pak stačilo jenom jako v pár místech to doladit většinou a měli to za pár vteřin hotový. Pracoval jsem i na editoru, na herním editoru, který jsme psali v rámci toho našeho engineu, ale ten samozřejmě nebyl úplně dokonalej a některé věci se daly líp udělat v tom Maxu, takže protože jsem Maxe znal, tak jsem tam udělal právě třeba editor na cutscény, kdy v podstatě jste si mohli udělat střihy, vlastně kamer a všechno, co bylo potřeba vlastně pro ty filmečky, které jsme potom ve Vietcongu měli. V tom editoru našem herním jsem dělal třeba editor na spliny, to znamená na nějaký dráhy, po kterých potom lítaly kamery třeba ve hře nebo vrtulníky a podobně. No a pak jsem dělal třeba hodně na tom GUI systému a nějakých jako herních částech. A po nějaké době přišel Jarek Kolář s tím, že by byl rád, abych začal skriptovat mise. Protože v té době jsme měli jenom jednoho skriptera, Šigora, a prostě té práce bylo mnohem víc, jako než jeden člověk byl schopný zvládnout. Já jsem teda moc nechtěl, moc se mi do toho nechtělo, protože jsem chtěl dělat v tom C++ a dělat ten jakoby velký, že jo, engine a ne skriptovat jako postavičky ve hře a podobně, ale jsem za to strašně jako vděčný vlastně, že se to stalo, protože tím, že jsem se dostal k misím, tak jsem začal vlastně využívat úplně všechny části té hry. Ať už zvuk, animace, grafiku, všechno, co ta hra vlastně uměla, tak se nějak scházelo potom vlastně u toho skriptera, který to celý jako dával dohromady a dával dohromady vlastně i nějaký jakoby pacing, nějaký tempo té mise a mě strašně bavilo vlastně hrát si s tím detailem, hrát si s tím, co se kdy stane, jak se to stane, s obtížností, řekněme, a spoustou takových jako drobností, které si myslím, že dneska třeba spousta lidí na ně tolik nedbá v některých hrách,
A myslím si, že to tomu Vietcongu dalo jakousi kvalitu, která není na první pohled jako vidět, ale hráč to tak nějak jako asi vnímá, no, když to hraje, protože se mu to hraje jako dobře, příjemně, věci působí jako logicky. A takže jsem vlastně naprogramoval asi polovinu hry nebo polovinu misí v Vietcongu. Design těch misí, ten byl na designerech. To měl vlastně na starosti hlavně Jara a několik dalších lidí. A oni vlastně vždycky přišli s nějakým návrhem, jak by ta mise asi mohla vypadat. Zdeněk Mezihorák dělal poměrně detailní rešerše ohledně i prostředí, takže zpravidla jsme tu misi, měli jsme ty mise rozdělený, která se bude asi odehrávat jako v jakým kusu terénu, v jakým prostředí. A bylo to i pestrý hodně v tom, ten design, že některá mise byla obraná, některá byla třeba, já nevím, nějaký pomalej postup v noci, jako stealth vyloženě, abyste tam někde někoho neprobudili. A jiný mise zase byly vyloženě taková jako řežba útočná, některý byly o tom, že jste stříleli z vrtulníku. Bylo toho poměrně hodně a mě právě bavilo třeba i umělou inteligenci, kterou hlavně psal teda Michal Janáček, a tak potom jakoby skriptovat a nastavovat tak, aby pro tu danou misi vlastně fungovala co nejlíp. Jo, takže sice ty AIčka měly nějaké jakoby autonomní chování, byly schopné se třeba bránit, když byste po nich začali střílet, ale já jsem si tam hrál vyloženě s tím, že jsem třeba si rozestavil překážky, nějaký kmeny, že jo, a podobně, a skriptoval jsem tam, za jakých okolností vlastně se třeba nějak skupinově přesouvají, což zase potom té hře jako takové dalo vlastně nějaký další jako rozměr nebo tomu chování té umělé inteligence. Měli jsme tam noční mise, kde zase naopak to AIčku bylo potřeba trošku jako mu zkrátit třeba dohled a trošku ho otupit ty smysly, aby se chovalo uvěřitelně, a ve chvíli, kdy jste způsobili alarm, tak zase ho nějakým způsobem nechat na to jako reagovat. Těch cest, kterýma jste mohli tu misi vyřešit, tak bylo zpravidla víc, takže bylo potřeba vlastně věnovat péči tomu, aby člověk si to zahrál, aby vyzkoušel různý přístupy. Potom samozřejmě jsme měli i tým testerů, kteří zase jako zkoušeli třeba jiné věci. Občas přišli se způsobem hry, který by mě třeba nenapadnul. Třeba tak dlouho se snažili dohrát nějakou misi jenom s nožem na úplně nejtěžší obtížnost, až se jim to povedlo, a pak tam třeba objevili, že to AIčko se v nějaké chvíli jako nechová úplně dokonale, takže to jsem potom tam jako s nima řešil, no. To se špatně navozuje takové věci, no, protože to, s tím strávíte dost času, ale oni si tu práci dali, protože už to hráli dlouho a znali to, že jo, dobře, takže už to pro ně nebyl takový jako problém, no. Samozřejmě tím, jak jsme v té práci žili a byli jsme tam pořád, prokládali jsme to tou hospodou a neustále v podstatě jsme byli spolu, a mělo to podle mě strašně velký vliv na vývoj toho projektu. Třeba teďka, když děláme nějaký postmortemy, tak já většinou tam jako píšu, že chodíme málo do hospody. Protože opravdu můžu říct, že jako pro nějakou duševní hygienu, sdílení informací, zjištění, jak to vidí někdo jiný, co někdo jiný potřebuje, tak je to strašně důležitý. U těch větších týmů, Pterodon byl ještě poměrně malej, jo, ten měl třeba těch 30 lidí, tam ještě jako znáte všechny, potkáváte se s nimi pravidelně, jste v blízkém kontaktu, zvlášť já třeba jako skriptér jsem opravdu byl v kontaktu skoro se všema. A po každým jsem něco potřeboval, že jo, takže jsem za něma chodil, vůbec to nebyl problém pro mě. V těch větších týmech už je to mnohem víc jako specializovaný, mnohem víc oddělený, ty lidi se míň potkávají a jakákoliv příležitost k tomu, aby spolu mluvili, aby spolu jakoby strávili společně čas, to nemusí být ani prací, jo, to může být fakt, že jo, dělají se dneska už často právě za tímhle účelem team buildingy, jo? Ale my jsme si ty team buildingy v podstatě jako dělali, organizovali sami a dělali jsme je v podstatě každý den. A myslím si, že to mělo jako velký vliv na to, jak ten projekt i třeba dneska vnímají všichni, protože všichni na to vzpomínají vlastně jako na něco úžasného, co dopadlo dobře. A bylo to samozřejmě dáno i tím, že jsme byli mladí, jo? Protože nám tenkrát bylo 21, 22, jo? Možná 23 byl tak průměr věkový ve firmě. A měli jsme přítelkyně většinou, neměli jsme ještě manželky a rodiny. A když už, tak
byly teda všechny naše partnerky jako tolerantní poměrně. Moje přítelkyně třeba studovala v té době v Ústí nad Labem, takže jsme za sebou jezdili o víkendech, ale jinak vlastně přes týden jsem mohl být v práci a pracovat na projektu a dělat věci, které mě bavily. Takže to už dneska jako tolik času tomu věnovat nemůžu, ale na druhou stranu věřím, že třeba mnoho mladých lidí, kteří nemají žádný ještě velký závazky, tak by klidně mohlo. Otázkou je samozřejmě, jak moc chcete, kolik času chcete jakoby té práci věnovat. Jo? Ale pro nás to byla vášeň, zábava a i práce, takže my jsme vůbec nebrali to tak, že jako tráví moc času v práci. Jo? Prostě bavilo nás to, měli jsme dostatek svobody na to, aby jsme si to dostatečně užívali, aby jsme ty věci brali za své. A to se myslím velmi, velmi podepsalo na tom výsledku. Po dokončení Vietcongu jsme začali pracovat na datadisku. To byla skvělá doba, protože už jsme měli vlastně hotovou technologii, měli jsme hotovou hru. Znali jsme silné, slabé stránky toho engineu. Velmi dobře se nám vlastně s tímhle už potom pracovalo, takže udělali jsme ještě několik misí. A já jsem potom byl požádán, abych se na nějakou dobu vlastně přesunul do Anglie, kde bylo studio, které se jmenovalo Coyote. Nějak přes Take-Two vlastně se k nám dostali a oni dostali na starost, protože měli zkušenosti s konzolema, vyvíjeli předtím nějaký hry, nevím už přesně co, na konzole, tak dostali vlastně za úkol Vietcong přeportovat. No a oni na tom pracovali už asi vlastně rok během toho našeho dokončování už. A těch lidí bylo tak 20, si myslím. Většina z nich byli buď programátoři nebo grafici. A grafici teda pracovali na nějakým zjednodušování modelů, aby se to na ty konzole vešlo. To bylo tenkrát pro první Xbox a pro PlayStation 2, která měla 32 MB paměti, takže tam opravdu člověk musel hodně šetřit a hodně osekávat. A to, co my jsme měli na PC, tak pořád ještě bylo potřeba teda zredukovat, aby to do té paměti dostali. A programátoři, ti vlastně zase pracovali teda na tom portu, aby ta hra vůbec jela. Oni začali tak, že zakomentovali vlastně úplně všechen kód a postupně po těch jednotlivých blocích a částech a modulech se ho snažili odkomentovávat, kompilovat a řešit vlastně chyby, který jim buď ten kompilér, nebo potom, který se dělali jako za běhu. No a já jsem přijel vlastně ve chvíli tam, kdy oni měli spustitelnou hru, uměli načíst grafiku, ale vlastně vůbec neměli třeba fyzikální engine ještě, neměli kolize zprovozněný, takže vlastně nebyla tam žádná hra, hráč neměl po čem běhat, protože by se propadl terénem a vlastně vůbec nevěděli, jako jak my to tam v té hře máme tohle všechno udělané. Takže já jsem vlastně s nima šel krok po kroku, vlastně napřed jsme zprovoznili ten fyzikální engine, ty kolize, aby to fungovalo, grafikům jsem vysvětlil, jak s tím mají pracovat, aby vlastně ty kolize do té hry dostali. A takhle postupně vlastně jsme se dostali k tomu, že už začala fungovat hra, střelba a tak dál. A vlastně během, já jsem strávil dohromady s přestávkama nějakýma asi 5 týdnů a během té doby jsme vlastně to dotáhli do fáze, kdy už oni byli schopni vlastně všechno v té hře jako udělat a dokončit vlastně potom ten port. Pro mě to byla úžasná zkušenost, protože já jsem tam vlastně jel sám tenkrát, že jo, poprvé letadlem a všechno, člověk se musel jako zorientovat. Byla to pro mě i jako skvělá zkušenost, co se týče angličtiny, protože já jsem se do té doby styděl mluvit, i když jsme měli, že jo, anglický vlastně producenty, s kterými jsme se potkávali, tak jako necítil jsem se úplně komfortně, věděl jsem, že dělám chyby a to mě jako znervozňovalo natolik, že jsem moc jako mluvit nechtěl. A teďka najednou jsem byl v situaci, kdy jsem jim musel celou pracovní dobu něco vysvětlovat, ukazovat, komunikovat s nima, ptát se jich na to, jak to mají udělaný oni a nějakým způsobem to dát dohromady. Takže to pro mě byla jako velmi, velmi cenná konverzační jako zkušenost a jsem za ní moc rád. Kolem toho Vietcongu vznikla po vydání poměrně velká a silná komunita fanoušků. A my, i když jsme nějakým způsobem nepodporovali vlastně modování té hry, nevydali jsme na začátku žádný nástroje pro to, ale ani jsme tomu nebránili na druhou stranu nějak moc. Byly tam jenom nějaké ochrany proti kopírování, ale ne proti reverse engineeringu těch dat. Tak ta komunita celkem jako rychle se zorientovala v těch datových souborech a
naučili se měnit modely, měnit textury a potom i vlastně skriptovat. A já jsem s nima byl v kontaktu dlouhý roky ještě po vydání, myslím si, že tak 10, možná 13 let jako po tom vydání ještě mě lidi psali a chtěli s něčím poradit. Ke konci už to teda šlo těžko, protože mě vlastně odešlo DVDčko se zálohama, takže když jsem se pak chtěl na něco zpětně podívat po letech třeba, tak už jsem vlastně ty zdrojáky neměl a nikde jinde už jsem je jako nesehnal. Take-Two nemělo moc zájem vlastně tu hru nějak dál podporovat, takže ti nám vlastně už nic nedali a tak to potom nějak jako utichlo, no. Ale velmi mě jako fascinovalo, jak ta komunita byla schopná s tím jako sama se naučit vlastně pracovat. Jo. Jenom protože chtěli, taky obavilo je to, byli do toho nadšení, chtěli na té, řekněme, platformě si jakoby posunout to někam dál, udělat si tam nějaký své scénáře a věnovali tomu spoustu času. No. Já jsem potom tady tyhle, vlastně když trošku odbočím dopředu, tak jsem tyhle lidi nebo tenhle přístup vlastně potkal i v Bohemce. Tam byla spousta lidí, kteří nelitovali času a úsilí a námahy a opravdu tu hru, která sice byla modovatelná, ale neměla úplně jako příjemný nástroje, komfortní, tak modovali a modují vlastně dodnes. A možná to souvisí s tím, že to je taková specifická skupina hráčů, vlastně lidi, kteří mají rádi vojenství a milsim, že jo. A oni, že jo, jsou jako schopní se válet jako týden někde v bahně a jíst každý den lunch meat z konzervy, takže jim nějaký nepohodlí vlastně jako až tak nevadí. A byla to strašně jako cena vlastně skupina lidí, kteří nám pomohli tu hru ještě nějak potom dál vlastně udržovat a rozšiřovat mezi lidi. No a potom teda po skončení Vietcongu jedničky a těch datadisků, tak jsme se těšili na to, že budeme dělat dvojku. Chtěli jsme vlastně spoustu věcí udělat líp, chtěli jsme některé části toho engineu přepsat, protože přece jenom jako učili jsme se spoustu věcí za pochodu a v takhle komplexní hře se nám nepodařilo udržet tu linii čistou jako mezi enginem a tou hrou. Nás taky, na to jsme byli taky docela pyšní, nás bylo vlastně 5 programátorů a dělali jsme engine, editor i hru, všechno, nástroje, všechno vlastně v těchto 5 lidech. Potom se k nám ještě přidal Pavel Mores, brácha právě Kostry. Naučili jsme se na tom tolik, že jsme věděli, že pokud chceme tu hru a ten engine jako rozvíjet dál, takže potřebujeme některé věci změnit. V tom C++ jsme taky udělali, že obrovský posun dopředu během toho vývoje, sami jsme se toho hodně naučili. Pavel Mores, který byl právě hodně odborník, řekněme, na C++ a měl přečtený snad všechny standardy a fakt tomu rozuměl dobře, tak ten nám ukázal ještě nějaký zákoutí C++, který jsme třeba do té doby nevěděli a řekli jsme si, že tu dvojku uděláme na engine, který bude mnohem líp strukturovaný, líp modularizovaný. My jsme si ověřili při tom vývoji vlastně několikrát, že čím menší moduly člověk jako vytváří a čím jako líp jsou strukturovaný a propojený mezi sebou, tím je to rychlejší ta práce, tím se to i vlastně líp jako navrhuje ve skutečnosti. A taky, když přijdete na to, že vám něco nevyhovuje, tak vyhodíte ten modul, ten malej modul a nepřepisujete půl vesmíru prostě kvůli tomu. Takže chtěli jsme zkrátka udělat takovej refaktor té technologie. Zároveň s tím vlastně se i změnila doba, že už poměrně v té době přišly pixel shadery, takže jsme potřebovali vlastně adaptovat vlastně render engine na tohle. Měli jsme tam plány se síťovou hrou, vlastně jak ji udělat líp, protože taky už tomu třeba Michal Blažek jako líp rozuměl. Chtěli jsme udělat nový nástroje a zkrátka jako polovinu toho engineu jsme se jako rozhodli přepsat. V kontrastu s tím bylo zadání od K, který chtělo, aby jsme tu hru udělali snad jako původní plán byl jako za rok. Jo. V podstatě udělat jako takový jakoby reskin jako té jedničky a co nejdřív to vykopnout. Jo. Nám to přišlo strašně jako nefér a vlastně zbytečný a nepochopitelný, protože když jsme vydali hru, která byla úspěšná, tak
jsme chtěli vlastně udělat dvojku, která bude jako ještě lepší, jo. A samozřejmě jsme chápali, že ten rok jako na vývoj jako je málo, jo. To bychom v podstatě byli schopni dodělat nějakých jako třeba 10 misí, já nevím, jo. Jo, plus minus, do té jedničky, ale udělat úplně novou hru. Teďka ještě nastalo to, že vlastně se grafici začali bouřit, že by dělali jako další džungli, protože už z toho byli tak jako unavení, jo, už tu zelenou prostě už z toho měli všetky před očima. A vůbec celý ten tým jako chtěl zkusit něco novýho. Takže Jarek potom v podstatě i na základě toho asi nějakého toho obecného takového sentimentu přišel s tím, že bychom tu dvojku udělali ve městě. V té době bylo taky populární hodně Call of Duty, který bylo takový jako městská akce. Zdálo se nám, že to bude zas něco jiného, že prostě nebudeme opakovat to stejný. Na druhou stranu měli jsme se možná držet svého kopita a udělat to, co už jako umíme. A nicméně ta dvojka měla vypadat tak původně, že bude městská kampaň, která bude víceméně jakoby za Američany, a pak bude v džungli kampaň, která měla být jakoby podobná té jedničce Vietkongu, a ta měla být právě za Vietnamce. Jo. To se mi právě líbilo, že tam je pohled obou dvou těch stran a vymýšleli jsme vlastně mise tak, aby se to tak jakoby prolínalo, doplňovalo. Jenomže tím, jak bylo málo času, tak se spousta těch misí potom ořezala. Hlavně se ořezala teda ta vietnamská kampaň, protože jsme tam chtěli mít to město. Na druhou stranu i kromě toho našeho vlastně plánovaného přepisu to město samotné přineslo vlastně nový výzvy, kterým jsme museli nějak vyřešit, že jo, třeba AIčko, najednou jsme měli patra, že jo, nad sebou, jo, pathfinding a tak musel být vlastně jiný, to v té džungli nebylo. A s tou technologickou změnou v podstatě jsme potřebovali strávit mnohem víc času. Nakonec ta dvojka, myslím, vznikla za rok a půl, což byl úplně jako nejkratší snad možný termín, v jakým by něco takového se dalo jako udělat. Ale tím, že jsme právě nebyli jako schopni, tak jak jsme chtěli, jako dokončit ty změny, tak ten engine nebyl tak optimalizovaný a vlastně ten zážitek těch hráčů potom tím byl dost ovlivněný. Nedostalo to dobrý hodnocení, jako myslím si, že po právu bohužel, ačkoliv jsme se snažili a dali jsme tomu zase jakoby všechno, tak ten výsledek prostě nebyl tak dobrý. A bylo to vyloženě tím časovým presem a tlakem, jo. Ještě tím, že to na začátku bylo rok, pak se to teda nějak jako nestíhalo, tak se to kousek posunulo, tak tohle nám tam vlastně v tom udělalo jako největší jako problémy, který jsme neměli jak jako zvládnout. Jo. Ten tým taky narostl trošku, možná i to potom v tom větším týmu, že ty věci přece jenom taky trhají díl, i když máte víc lidí, tak zase děláte větší věci. Takže to prostě úplně nedopadlo. Zároveň to dokončování té dvojky bylo velmi, bych řekl, náročný jako časově a psychicky, tak jak jsme byli vlastně zvyklí v té práci být pořád, tak přece jenom už po těch jako 5-6 letech už ta únava byla jako znát a všichni jsme si už potřebovali jako oddechnout a myslím si, že hlavně teda Jarek s Michalem Janáčkem, s kterýma už se skoro jako rozváděli ženy, tak už potřebovali trošku jako změnu a v té době za nima přišel Petr Vochoska, který jako říkal, hele, vy jste malý tým, my jsme o něco větší tým, ale taky ne úplně velký a teďka jako přišly nové konzole a my bychom mohli spojit síly a vlastně začít dělat na společné hře nějaké jako s tím vaším týmem. Jo. My jsme tohle se dozvěděli vlastně jednoho dne z čista jasna. Já si pamatuju, že jsem ten den šel venčit psa na Špilberg jako každý den. A já jsem v té době četl o jazyku ptáků a o mázích, kteří ho kdysi jako uměli a ovládali. A vzpomínám si, že tam bylo takový hejno, jako asi 30-40 jako holubů, kteří se tam nějak popásali. A to se nikdy předtím nestalo, jo, že by tam bylo takovýhle hejno, vždycky tam bylo pár jako ptáků. A ti se najednou zvedli vlastně a takhle obkroužili nade mnou vlastně a odletěli někam pryč. A já tady pod vlivem tady toho jazyku ptáku jsem si říkal, sakra, co to asi znamená v jazyku ptáku, jo? Ale pak jsem na to zapomněl, šel jsem domů a pak do práce. A kluci vlastně Michal Janáček s Jarkem vlastně svolali poradu týmovou a řekli, hele kluci, my jsme se domluvili s Petrem Vochoskou, že od zítřka budeme pracovat v Illusionu a budeme pracovat na jejich projektech. Tak to pro nás byl šok.
to jsme úplně neocenili, protože my jsme byli pyšní, že jo, na ten náš tým, byli jsme pyšní na to, že v těch 5-6 programátorech vlastně děláme tu hru a engine a že vlastně byla tam skvělá parta lidí, kteří si jako rozuměli, nebylo tam žádný politikaření v té firmě a hrozně nás to jako mrzelo, že by tohle mělo skončit. Nicméně nic se s tím dělat vlastně nedalo, už byla jako ruka v rukávě, takže v podstatě druhý den jsme nastoupili do jiných kanceláří na Hlinkách, vlastně do 2K, nebo v té době ještě do Illusion Softworks. A náš tým teda v podstatě celý se přidal, jako celý Pterodon, myslím, se přidal do týmu, který dělal vlastně původně Hidden Adventures. Teďka vlastně začínali, nebo už několik měsíců pracovali na hře, která vlastně už je známá v médiích jako Moskou Rhapsody, hra, která nikdy nevyšla, bohužel. A my jsme se k ním vlastně tak nějak vmísili do toho týmu a dostali jsme každý nějaký jako úkoly, nebo jsme se domluvili, že jo, znali jsme se dobře v té době, my jsme nějakou dobu měli i společný kanceláře vlastně nad tím Mountfieldem, kde jsme se potkávali, i do té hospody jsme občas spolu chodili, takže jako byli jsme kamarádi, to zase jako bylo fajn v tomhletom. Byly tam věci, na které jsme se těšili, to byl ten nový engine, bylo to vlastně spolupráce s těma lidma, s kterými jsme se znali, s kterými jsme kamarádili. Na druhou stranu tam byly i věci, které nás teda příliš nelákaly. Jedna z nich byl třeba Open Space. Jo. My jsme předtím vždycky měli jako menší kancly a vůbec to nebyl problém. Jo. Prostě jsme se navštěvovali mezi kancelářima, jak bylo jako potřeba. A ten Open Space se mi právě nelíbil v tom, že tam člověk prostě nemá klid. Jo. Tam neustále někdo kolem tebe chodí, neustále tam někdo něco řeší, povídá si, ruší. Jo. A i nějaký jako důstojný soukromí, řekněme, jako bych to nazval, je jako vhodný, když člověk jako v té práci trochu má. A tohle mi tam teda poměrně vadilo. My jako programátoři jsme měli jako jednu velkou místnost, tam nás bylo asi 10, takže to se nějak jako dalo. Ale rozhodně třeba grafikům jsem to úplně nezáviděl. Oni měli fakt velkou místnost, říkali jsme tomu grafín. Tam jich bylo nevím, asi 20 a bylo tam jako dost rušno, jo, když tam člověk přišel, jo, a zvlášť, když tam chtěl jako s někým něco řešit a do toho tam další 4 lidi řešili něco s někým jiným, tak to bylo jako složitý se v tom i soustředit, no. A další věc, kterou měl Illusion jako jinak, tak byla právě taková ta už hlubší struktura manažerská. A tam právě jsem v podstatě tam asi jsem dospěl k závěru, že se toho vedení chci pokud možno nějak účastnit. Jo, že být řadovým programátorem je skvělý, protože máte ty svoje věci, které jako děláte, které vás baví, máte čas na to se jim věnovat do hloubky. Na druhou stranu jsem viděl, že se tam dělá jako řada rozhodnutí, s kterými jsme nesouhlasili a neměli jsme příliš mnoho šanci ty věci jako ovlivnit. Jo? Oni se prostě děli, někdo rozhodoval o nás jako bez nás. To se stalo i vlastně s koncem té Moskou Rhapsody. V podstatě nikdo to s tím týmem nijak nekonzultoval a jednoho dne prostě přišlo jako rozhodnutí, které bylo neměný. Jo? Nedalo se vůbec o tom bavit, prostě se to tak, jako, prostě to tak bylo. Jo? A tohle mě přišlo vlastně, že to není správný, protože se mně zdálo, že o tom rozhodují lidi, kteří nemají možná až takové znalosti, nemají takovej kontakt s tím týmem a nemají argumenty, kterými by ten tým nějakým způsobem jako chtěli vůbec obhajovat, anebo věděli, jak ho obhajovat, nebo vůbec rozuměli tomu, jak to ten tým vidí. Jo? Takže zkrátka mi bylo velmi proti srsti, jakože, že tyhle věci jakoby tak padají jako z vrchu a vy je prostě musíte přijmout. Jo? Takže tam jsem si řekl, že když budu moct, tak se vlastně toho vedení chci nějak účastnit, abych mohl i pro ty lidi vlastně, s kterými jsme sdíleli nějaký pohled na věc, to udělat, že vlastně pomůžu prosadit třeba náš názor, jako řekněme, z té druhé strany. Potom, protože jsme se dohodli, že uděláme větší změny v engineu, protože zase my jako Pterodoni vlastně už jsme, že jo, chtěli jsme udělat jako vlastní engine novej, jinak a lépe, a teďka jsme vlastně přišli do toho Illusionu a zjistili jsme, že to tam vlastně mají jakoby v podobném stavu, jako my jsme měli jako dřív, takže jsme se snažili do toho vnést nějaký naše vlastně know-how a pomoct ten engine jako restrukturovat a udělat ho obecnější, tak aby vyhovoval vlastně jak Mafii, tak vlastně té Moskou Rhapsody,
případně nějakým dalším hrám, aby byl oddělený právě editor od toho engineu a hra, aby byla oddělená od toho všeho. To byla poměrně jako zase taková čerstvá krev dožil, jako přes to všechno, že jsme teda bohužel v tom Pterodonu nemohli pokračovat, tak to byla práce, která nám dávala smysl a bavila nás. Já jsem pracoval teda v malým týmu na začátku, vlastně, kde jsme pracovali na tom Kacenovém editoru. To byl editor vlastně pro filmečky, který se potom použil i pro Mafii. Na tom editoru jsme pracovali asi rok ve třech lidech, ve třech programátorech. A když už, řekněme, se dal použít a bylo možné ho už nějak jako rozšiřovat podle potřeb těch jednotlivých her, tak potom přišel vlastně Mara Rabas, že bychom mohli vlastně začít už portovat tu naši hru na konzole, na Xbox 360 a na PlayStation 3. A v tom engineovém týmu na tom ještě nikdo nepracoval, a tak jsme vzali vlastně Moskou Rhapsody jako, řekněme, v té době méně komplexní hru, než byla Mafia. A já jsem začal vlastně s tím portem. První jsem vzal Xbox 360 a myslím, že za měsíc jsem měl funkční verzi, která byla tam nějaká testovací scéna, která se dala spustit, dalo se tam běhat a fungovaly už tam nějaké základní jako herní mechaniky. Zdaleka ne všechno, samozřejmě frame rate byl nízký, chtělo to spoustu optimalizací, ale takhle vlastně v podstatě se položil základ pro tu další platformu a další měsíc jsem potom řešil tu PlayStation 3, takže ty prázdniny potom nějak byly vlastně ty dvě platformy tak nějak aspoň jako ze začátku rozchozený. Hodně jsem v té době spolupracoval, komunikoval vlastně s tím engine týmem, protože jsem potřeboval něco vysvětlit, poradit nebo od nich, aby něco někde upravili, udělali. Takže tam jsme vlastně začali ten multiplatformní v podstatě vývoj toho engineu. A tohle pak nějakou dobu ještě jako pokračovalo, nicméně jednoho dne, jako z čisté jasna zase, svolal Petr Vochoska celofiremní jako meeting a řekl, že Moskou Rhapsody zavírá, že ten projekt končí. Důvodem bylo teda to, že vlastně Mafie byla ve skluzu a Petr měl pocit, že když k tomu přidá takhle najednou 60 lidí, takže to bude dřív. Nám se to vůbec nelíbilo, teda tady tahle ta změna, protože jsme měli projekt, na kterým jsme vlastně už strávili taky jako dost času. Už tam i proběhly nějaký, řekněme, crunche, když jsme dokončovali alfa verzi. A aby jsme ji dokončili, tak jsme v těch kanclech taky jako byli poměrně jako hodně času. A pak vám to najednou vlastně někdo takhle sebere, že jo, pod rukama. Takže to se nám nelíbilo a začali jsme vlastně se poohlížet po tom, že bychom z toho Illusionu odešli a založili nějaký vlastní tým, vlastní studio nebo s někým, vlastně, kdo by nám pomohl, investor nebo někdo podobnej. Vedoucí projektu našeho byl Andy Peng, Angličan. Illusion se vlastně snažil v té době nějakým způsobem zmodernizovat ty postupy a nějak je posunout vlastně na nějaký standard mezinárodní, který funguje. Takže najal vlastně několik takových zahraničních manažerů, kteří měli zkušenosti vlastně s hrama a se studiama ze světa. No a Andy Peng měl kontakty, takže vlastně oslovil několik, asi šest tuším, buď studií nebo nějakých publisherů, investorů a podobně. Myslím, že pět z těch šesti se jako ozvalo, že by i měli jako zájem. A nakonec ty jednání šly nejrychleji s QG Entertainment, anglickou firmou. A tak jsme se vlastně nakonec domluvili s nima. Tady tohleto, ta fáze domlouvací a hledací byla velmi krátká jako na to, co to bylo, vlastně založit studio o nějakých 30 lidech na začátku. Trvalo to, myslím, tak 6 týdnů, možná 2 měsíce. No a my jsme mezi tím teda se domluvili vlastně s Markem Rabasem, jsme šli za Petrem Vochoskou, že bychom udělali code review vlastně celý toho engineu a Mafie, protože jsme pořád počítali s tím, že je tam jako určitá možnost, že na té Mafii přece jenom jako dělat budeme. A chtěli jsme vlastně, aby věci, které se nám zdály, že tam jako nejsou dobrý, nebo které by se měly vylepšit, aby se ta hra dala dokončit, tak jsme chtěli, aby se teda jako na nich začalo pracovat. Petr s tím souhlasil i vlastně s hlavníma programátorama toho projektu, takže jsme v podstatě měsíc jako 10 programátorů strávili tím, že jsme
procházeli zdrojáky a dělali jsme takový jako review. Ne, že bychom chtěli někoho nějak jako dehonestovat nebo mu kritizovat jeho práci, ale věděli jsme, protože jsme s tím enginem dělali a byli jsme v kontaktu vlastně všichni, že tam jsou prostě věci, které by bylo dobré změnit, z našeho pohledu nutné změnit, tak, aby se ta hra dala dokončit a vydat. Jo. A Petr na začátku Vochuska se na tom moc jako netvářil, protože to bral jako ztrátu času, ale snažili jsme se mu vysvětlit, že to vlastně bez toho možná ani nebude. Jo, já jsem mu tenkrát říkal, že po tom code review, že to vidím, že ta Mafie ještě tak třeba 2 roky bude trvat, než se to dokončí. A on mě říkal, zase posral. Ne, jako, když to nevydám do roka, tak mě investoři zabijou. Jo. A nicméně, já jsem to viděl takhle. A pak opravdu jako čekal jsem, kdy to vyjde. Po té, co jsme odešli a vyšlo to za 2 roky a 3 měsíce, no, od tohohle rozhovoru, jo. Takže hold prostě některé změny jsou nutné a udělat se musí a myslím si, že to té Mafii jako velmi prospělo i tomu týmu, že ten čas vlastně na ten refactoring a na úpravu toho engineu vlastně jako dostali. Protože se jim s tím pak dělalo mnohem líp a již i potom jako do budoucna si myslím, že pro ty další projekty to bylo, že to bylo dobré rozhodnutí, i když to bohužel jako investory stálo asi víc, než původně čekali. No. Proběhla teda dohoda s Qju, že začneme pracovat pro ně, že vytvoříme tým, na začátku fakt 25-30 lidí, postupně narůstal, který bude v první měsíce vlastně pracovat na projektech, které měli oni už rozjetý. Oni měli těch studií po světě poměrně dost v té době. A my jsme teda se rozdělili na takové jako asi 2 nebo 3 skupinky, 3 myslím. A my jsme jeli do Brightonu zrovna a tam vlastně byla pobočka, která se měla zajímout. Oni dělali takové casual hry, menší, ale zase třeba navíc platform. A projekt, který v té době měli před dokončením, tak se jmenoval Singit, to bylo takový karaoke vlastně. Něco jak Guitar Hero, akorát zpíváte, že jo, do mikrofonu. A my jsme dostali vlastně za úkol, asi v 5 programátorech, udělat port na Xbox 360. Takže to byla vlastně moje následná zkušenost jako s konzolema. Strávili jsme na tom několik měsíců, dotáhli jsme to do konce úspěšného. Zajímavostí toho Singitu bylo vlastně to, že on byl pro 5 platform, ale v té době oni měli vlastní engine. Jo, a ten engine v podstatě neměl žádný moc editor. Jo, bylo to spíš jenom jako, že jste měli 5 projektů, které sdíleli nějaký zdrojáky. Každá ta platforma měla vlastní vývojové prostředí, vlastní nástroje, všechno úplně jako oddělený, takže to bylo poměrně náročné, zvlášť třeba PlayStation 2 nebo Víčko, jako to si pamatuju tenkrát, že to bylo takový dost jako neohrabaný s tím jako něco dělat. Ale my jsme se soustředili hlavně na ten Xbox, s Visual Studiem jsme měli bohaté zkušenosti, a takže jsme to dokončili během pár měsíců a vyšlo to, bylo to, myslím, docela úspěšný, takový ty mladý hvězdičky tam začínali tenkrát. Během té doby, co jsme pracovali my na tomhle, jiný týmy zase na jiných těch hrách s jinýma pobočkama, tak jsme vlastně intenzivně hledali projekt, který by byl jako náš, na čem vlastně začneme. A měli jsme tenkrát jako obrovský štěstí vlastně, protože tu Moskou Rhapsody my jsme vyvíjeli pro publishera, který se jmenoval D3 a šéfem té D3, nebo jedním z hlavních jako manažerů a producentů byl Brian Christian, což byl takový už starší pán, strašně zkušený a hrozně v pohodě. A myslím, že on dělal dokonce nějakého producenta Led Zeppelin třeba kdysi. Jo. A s ním byla fakt radost jako pobejt. Jo. A tak z něho vyzařoval takový ten jako už kmecký jako klid a nadhled. A on během toho, co my jsme vlastně odešli z 2K, tak on odešel vlastně z TD3 a přidal se ke Konami. A protože nás znal a věděl tady o téhleté změně, tak nám vlastně nabídnul, jestli nechcem dělat na 2 projektech, který tenkrát vlastně americká pobočka Konami získala. A to byl Russian Attack, což byla vlastně taková menší hra, taková plošinovka, byla to v podstatě takový remake, nebo jak to nazvat, Green Beretu, což byla právě automatová hra
střílečka. A druhý projekt, který dostali, pro mě v té době velmi jako ku podivu, tak byl Silent Hill. A dostali jsme za úkol vlastně udělat tyhle dva projekty. Vzhledem k tomu, že Marek Rabas měl větší zkušenosti už jako s Unrealem než já, protože během toho, co jsme dělali na tom Singitu, tak on dělal ještě vlastně nějaký prototyp, nějaký pitch dokument a prototyp vlastně, kterým jsme chtěli jakoby zaujmout publishery a chtěli jsme, aby nám na to dal někdo peníze. Takže padlo rozhodnutí o tom, že ten tým se rozdělí na menší tým, který bude mít na starosti vlastně Marek Rabas jako lead programátor a ti pracovali vlastně na tom Russian Attacku a trochu větší tým, vlastně, který pracoval na Silent Hillu. Dělali jsme to na Unrealu 3.5. My jsme se na ten engine poměrně těšili, protože měli jsme zkušenosti s naším vlastním enginem, s naším vývojem. Věděli jsme, že to vůbec není snadný. Zároveň jsme měli před sebou vlastně vývoj na tři platformy, že na PC a na Xbox 360 a PlayStation 3. A tak jsme byli jako rádi, že vlastně ten engine komerční, vychvalovaný, že nám jako pomůže spoustu problémů vyřešit. Trochu jsme jako z toho vystřízlivěli velmi záhy, protože jsme zjistili, že ten engine taky vlastně není tak obecný, jak se myslelo, nebo jak bylo, řekněme, prezentováno. A Unreal 3 ještě vlastně neměl ani žádný manažer na vytváření nových projektů, tam jste museli vyloženě ve zdrojácích jako na x místech jako přejmenovat jména nějakých tříd a změnit to tak vlastně, aby to byl jako jiný projekt. A to potom až ve čtvrtce vlastně se tohle jako posunulo. To mě překvapilo na to, že na tom dělalo tolik lidí, tak vlastně ten Unreal byl jako v podstatě to byl engine, který byl udělaný pro Gears of War. Když jste je chtěli dělat, něco jako Gears of War, tak jste měli jako spoustu nástrojů a i gameplayových prvků, které jste mohli jako použít a tu hru z toho postavit, ale jakmile jste chtěli něco jiného, tak jste si to v podstatě museli napsat celý znovu sami. Zůstala teda ta technologická jako vrstva, která od nás odstínila od těch konzolí do nějaké míry, ale jenom do nějaké míry, k tomu se ještě dostanu. A byl tam ten render a podobně, ale spoustu efektů jsme si psali sami, že jo, Silent Hill byl postavený hodně kolem jako změn počasí, vlastně kolem hustého deště nebo deště, který houstnul. A zvukové efekty tam byly hodně. A bylo tam spousta práce na umělé inteligenci, protože měli jsme tam spoustu úplně rozličných monster. A chtěli jsme udělat systém takovej interaktivní, vlastně interaktivního prostředí, takže člověk, když tam chodil, tak mohl brát do ruky různé věci a mohl s nimi potom potřeba bojovat, takže jste mohli vzít židly a rozmlátit i tomu monstru jako od tlamu, když nějakou tlamu mělo. A pak jste mohli vzít tu nohu té židle ulomenou, že ho, a ještě ho s tím dorazit. Takže tohle všechno vlastně jsme si na tom psali navíc. Hodně práce jsme věnovali taky animačnímu engineu, který v Unrealu byl nějaký základ, ale vlastně pro ty naše potřeby to zdaleka nestačilo. Takže jeden programátor věnoval fakt jako většinu svého času tomu, že rozšiřoval animační engine a dělal tam vlastně stavy a přechody mezi stavama, který vlastně ty rozličné monstra potřebovali. Tím, že ty monstra právě měly různý chování, nebyly to jenom jednodušší jako by humanoidé, všichni stejní, ale měli jsme tam i různý bossy třeba, které byly poměrně komplexní, co se týče animací a byly úplně jiní a byly mnohem větší než hráč třeba a podobně, tak tam jsme na tom strávili hodně času. No. Další věc, kterou jsme na Unrealu potřebovali dopsat, tak byl vlastně systém streamování a herní logiky, která je zatím, protože tím, že vlastně jste mohli chodit po tom světě vlastně tam a zpátky, tak bylo potřeba jako pamatovat si vlastně, v jakém stavu jste ten svět nechali, když jste odešli. A pokud se ta část odstreamovala z paměti a pak se zase nastreamovala zpátky, tak to nemohlo být v tom jakoby původním stavu, defaultním, ale museli se samozřejmě nahrát vlastně jakoby z nějakého gamesaveu ty stavy těch věcí. Ať už to byly otevřené dveře, nebo když jste někde něco pohnul s něčím a tak dál. U toho streamování jsme narazili třeba i na jako limity nebo problémy toho engineu samotného, protože tím, že my jsme vlastně potřebovali hodně objektů vlastně z té paměti dostat pryč a pak zase zpátky,
tak jsme zjistili, že Unreal vlastně nemá až tak dobrý memory management a že tam vzniká jako obrovská fragmentace paměti. Takže potom na těch konzolích nás to jako dohnalo, protože ty měli fakt jako omezenou paměť, ještě měli sdílenou vlastně grafika a hra měla sdílenou paměť. A ve chvíli, kdy se ta paměť nafragmentovala, tak sice jako v součtu tam třeba bylo 500 MB, ale když jste chtěli nahrát 5-megový soubor s hudbou, tak ten už se tam vlastně nevešel. Nebyl tam jeden kus souvislej 5 MB a ta hra potom spadla na out of memory. Hodně nás tím štvali potom japonští testeři, když jsme dělali japonskou konverzi nebo mutaci jazykovou, tak oni byli schopni po tom městě běhat třeba 8 hodin, dokud jim to nespadlo na paměti, jo, tím, že se ta paměť takhle nakouskovala. Jo. A tak my jsme fakt jako horko těžko teda už pak hledali, jako jak to vyřešit, protože ten Unreal, řekněme, měl v tomhle nějaké jako limity, které jsme nějakým způsobem byli schopni posunout, ale ne úplně jako do nekonečna. A tak jsme to spravili, poslali jsme jim to s tím, že jako 8 hodin to drží, prostě dobrý, a oni nám pak jako napsali, hele, po 10 hodinách jsme to zase zhodili, jo. Takže tam jsme s nimi trošku bojovali, nakonec to vyšlo, samozřejmě i v tom Japonsku, a ta hra nebyla úplně úspěšná, myslím si, že za to mohlo víc faktorů. Jeden z nich byl určitě to, že ten Brian Christian, vlastně, díky kterému jsme ten projekt získali, tak po několika měsících, půl roce možná, co jsme na tom společně jako pracovali a fakt to bylo dobrý, tak on potom tam došlo k nějakému jako personálnímu zemětřesení v Konami americkým a on odešel. A místo něho tam přišel nějaký Japonec, myslím, že se jmenoval Takahashi, říkali mu Mr. T všichni. Jo. A to byl nějaký úplně jako démon. Jo. My jsme ho nikdy neviděli, nikdy jsme ho nepotkali. Ale všichni se na něho vždycky jako v tom Konami jako odkazovali. A když chtěli něco prosadit, tak řekli jako Mr. T to tak chce. Jo. A to bylo jako, to byla univerzální mantra, prostě, kterou použili na cokoliv, jako když vás chtěli přesvědčit, že něco bude po jejich a ne po našem. A bohužel teda se stalo i to, že jsme dostali poměrně neskušený producenty, kteří předtím byli jakoby pomocní producenti toho Briana Christiana, tak teďka dostali ten projekt jako na starost. A to byli lidi, kteří předtím dělali jako v QA a pak začali dělat jako associate producenty a teďka najednou byli teda jako lead producenti vlastně nebo executive producenti prostě na takovýmhle velkým projektu a oni měli pocit, že musí všechno jako kontrolovat, všechno řídit, nad vším mít jako dohled, všechno rozhodovat. Takže jakýkoliv jako naše rozhodování oni v podstatě zhazovali pravidelně jako ze stolu a vždycky přišli s něčím jako vlastním. Jo. Tak typicky jako třeba Michal Babiár navrhoval Monstra, dělal vlastně skeče, že jo. Velmi rychle byl schopný vždycky jako namalovat spoustu jako krásných jako návrhů různých. Nám se vždycky jsme tak hodnotili, který se nám jako líbí, nelíbí, který je jako nejlepší, nejhorší. No a pravidelně se stávalo, že ten, co my jsme se shodli, že jako asi nebude úplně nejlepší, nebo spíš, že bude nejhorší, takže Konami řeklo, jo, tak ten my chceme, tohle monstrum tam chceme, jo. Takže tím nás celkem už od začátku jako začali znervozňovat a pak to pokračovalo v tomhle duchu. A dokonce i přesto, že jsme měli jako writera a vlastně kreativního ředitele Briana Gomeze, což byl velmi jako zkušený vlastně spisovatel, herní vývojář z Ameriky, který věnoval spoustu času tomu, aby s tím týmem byl. To znamená, on sem jezdil vždycky třeba na měsíc, na dva, pak jel zase na měsíc do Ameriky, pak se zase vrátil takhle jako pořád vlastně celý, já nevím, dva roky nebo kolik, pendloval vlastně mezi Českem a Amerikou. A byl to člověk, který byl nativní mluvčí Američan, že jo, neměl nějakou jazykovou bariéru, byl schopný se s těma lidma bavit úplně jako skvěle argumentovat, řekněme. A přesto ani on nebyl jako schopen jako změnit jejich názor často vlastně a museli jsme akceptovat to, co nám teda Konami, který to platí, jako vnutí. Jo. A takže to si myslím, že byla jako jedna z takových jako zásadních jako chyb nebo problémů jakoby toho projektu. A druhá byla možná to, že i ten tým, jo, to téma jako toho Silent Hillu není úplně jednoduchý. Myslím si, že není pro každýho, ani jako pro hráče, ani pro vývojáře. A
ačkoliv jsme to brali jako profesi a snažili jsme se jako udělat si zase ty rešerše a designéři hráli všechny ty hry a film jsme viděli a tak dál, tak řekl bych, že v tom našem pojetí, aspoň teda v pojetí některých teda našich designérů, z toho vznikalo cosi jako jinýho. Jo? Cosi, co jako mělo, by, možná bylo nějak strašidelný, možná to mělo prvky nějakých jako hororů, ale nemyslím si, že to mělo až tak jako dohloubky prvky toho Silent Hillu jako takového, který byl takový psychologický drama. Byly tam takový ty dva světy, že jo, který se tak jako prolínali a střídali. Plně jsem já osobně z toho neměl jako dobrý pocit, že jsme to jako trefili vlastně to téma jako dobře. No. Na druhou stranu byla to jako veliká zkušenost. Naučili jsme se pracovat s Unrealem, udělali jsme porty na konzole. Na těch konzolích tam třeba zásadní zkušenost bylo vlastně dokončování a optimalizace, to jsem trošku zmínil vlastně s tou pamětí. Ale museli jsme optimalizovat i výkon, protože ty PCčka přece jenom na tom byly jako líp. A co teda bylo jako možná největší jakoby překvapení, protože nějaké zkušenosti ze Singitu jsme měli, ale rozhodně ne takový až, tak byly vlastně ty technické requirementy, TRCčka, TCRka, jak se tomu říkalo. Dneska se tomu říká XRka třeba na Xboxu. Prostě nějaké požadavky těch vlastníků těch platform, Sony, Microsoftu, na to, co ta hra má dělat, jak se má chovat vůči hráči. Oni mají určitý standardy, který prostě musí všechny hry splnit. Třeba když ukládáte hru, musí tam být nějaký progress bar, nebo musíte dát tomu hráči najevo, že vlastně teď se ukládá, nemůžeš vytáhnout, já nevím, třeba paměťovou kartu v tu chvíli, nebo vypnout konzoli. Ta hra nesmí samozřejmě crashovat. Musí mít nějaký technický parametry, co se týče jako frame rateu, loading timeů, jak dlouho se vám loaduje mise. Když se loaduje díl než třeba nevím, 15 vteřin nebo kolik tam bylo, tak už jste museli toho hráče nějak zabavit. Jo? To znamená dát tam třeba nějaký hint, jo? Nebo nějakou animaci, nebo zkrátka něco, co toho hráče jako udrží u té obrazovky. A spousta tady těchto věcí implementovala hra. Jo? Byly to i různý jako pop-up zprávy, jako, že se ti třeba teďka vybil jako ovladáč a podobné věci. A s tím jsme strávili jako řadu měsíců, než jsme to vlastně všechno vychytali, protože těch TRCček bylo, nevím, 150, z toho takových třeba 100, možná něco víc bylo relevantních jako pro tu naši hru. A v podstatě to musíte splnit, protože přesto nejede vlak a jinak byste tu hru nemohli vydat. Takže jsme se museli vlastně to naučit, udělat to, zároveň naše QA se muselo naučit vlastně to testovat. Dobrý na tom bylo, že oni aspoň měli teda jakoby test casey vypsaný přesně, jaký postup má člověk udělat, aby to daný TRCčko vlastně otestoval. Taky jsme museli vyřešit vlastně rozdílnost těch konzolí, protože i když to zaštiťoval ten Unreal Engine nějak, tak vůbec jako práce s tou konzolí, s tím devkitem byla úplně jiná. U toho Xboxu tam to bylo snažší podstatně, to byl vlastně počítač podobnej PCčku, řekněme tím prostředím a tím přístupem vlastně. Takže tam to nebyla až taková jakoby změna. PlayStation 3, ta hardware byla hodně jiná. Oni tam vlastně přišli s konceptem takových jako malých procesorů, které byly dedikovaný na nějaké jako výpočty rychlý, ale omezený s malým počtem dat. A pak tam byly nějaké větší jako CPUčka, na kterých běžela ta hra. A ten engine to neměl taky úplně dobře ještě implementovaný tady tohle, takže řešili jsme i spoustu jako optimalizací, řekněme, s ohledem na tu PlayStation 3. Dali se tam ale zase dělat jako věci, které jsme třeba na PCčku nedělali, protože jsme potřebovali nějakým způsobem najít paměť volnou, tak jsme si říkali, jako co ještě bychom mohli ušetřit a zjistili jsme, že třeba zvuky bychom mohli jako přesunout do grafické paměti a přehrávali odtamtud, takže jsme to udělali. Ale vůbec jako třeba už jenom rozchodit jako Xbox, to trvalo 15 minut, 20 minut, jo, v podstatě člověk nainstaloval nějaký SDKčko a připojil si tu konzoli do sítě a bylo to. U té PlayStationy tam to trvalo tak jako 4 hodiny, protože ona
by default jako byla vlastně nastavená na HDMI výstup, jo, což v té době jako nikdo u nás neměl takový monitor ještě, jo, možná v Japonsku někdo už, jo, ale tady ještě moc jich nebylo, pak jsme teda nějaký koupili samozřejmě, ale člověk v podstatě musel jako naslepo z takové konzole jako nastavovat tu PlayStationu tak, aby vlastně ji rozjel prvně a pak už se k tomu mohl připojit nějakýma jako grafickýma nástrojema a už si s tím mohl potom hrát a vyvíjet a tak. Mezitím vlastně odešel po konci Russian Attacku Marek Rabas a kluci vlastně, kteří založili Madfinger. Jejich vlastně cílem bylo začít dělat hry na mobily, pokud možno v kvalitě, která bude taková jako konzolová. A udělali nějaký puzzle jako první apku a to si stáhli asi jako dva lidi a jsem jim říkal, no to je jasný přece, že jo, když se na to podívejte na těch mobilech, když tam se jako vydá 10 her denně, že jo, to jako jak tam chceš konkurovat, když okamžitě v tom žebříčku těch vydaných her jako zmizíš, jo. A oni teda si jako vedli svou, že to jako zkusí ještě dál a vlastně odešli teda, založili Madfinger a udělali vlastně první hru Samurai, která byla velmi pěkná graficky a i se jako dobře hrála na těch mobilech. Takže v podstatě takhle jako vedle nás začalo studio Madfinger a my jsme začali pracovat na novým projektu. Když odešel Marek Rabas, tak já jsem vlastně dostal na starost jakoby technickou stránku celé té firmy, takže jsem se stal technickým ředitelem té firmy a zároveň teda hlavním programátorem pořád ještě na Silent Hillu. A v rámci toho technical directora jsem vlastně už začal komunikovat s japonským Konami, kde vlastně Matthew Seymour, tenkrát náš head of studio, jako sehnal nový projekt, který jako budeme dělat vlastně po tom Silent Hillu. To japonský Konami bylo úplně jiný vlastně stylem práce i komunikace oproti té Americe. Byla to příjemná změna, musím říct. Ti lidi byli hodně takový právě dedikovaní tomu projektu. Jezdili do Česka vždycky třeba na měsíc, přijelo 5 producentů a velmi jako pečlivě s náma řešili každý den, co se dělá, jak se to bude dělat. Tak pak zase třeba na měsíc odjeli do toho Japonska. My jsme pracovali na tom, na čem jsme se domluvili a takhle se to vlastně jako střídalo. Občas se stávaly takové jako zajímavé věci, které jsem třeba do té doby jako nezažil, že oni vlastně v té době měli v Tokiu jako poměrně nějakou vlnu zemětřesení a my jsme si s nima volali, že omývali jsme telekonference pravidelně a občas se stalo, že se jako rozezněl nějaký alarm. A oni, hele kluci, sorry, my teďka se musíme schovat pod stůl, protože bude asi zemětřesení, že jo. Tak zalezli pod stůl, bylo to 5 minut, třeba se tam věci jako tak jako chvěli a pak to přestalo, takže oni zase vylezli a pokračovali jsme dál v naší poradě. Ale byla s ním příjemná práce. Zjistili jsme, že ti Japonci pracují jinak, že tam v podstatě jeden člověk nic nerozhoduje, že tam je takový konsenzus vždycky vlastně mnoha lidí, kteří se na něčem usnesou a když teda se na něčem usnesou, tak jako jsou si jistí, že to tak jako je správně. Jo, zároveň se tím tak nějak jako rozmělní ta zodpovědnost osobní vlastně mezi mnoho lidí, no. Tak je to prostě jiný přístup. No. Na těch D-Arms teda se pracovalo potom ještě jako nevím, rok možná dohromady a nakonec oni ten projekt zrušili z nějakých důvodů a to já už vlastně úplně ty detaily jsem nevěděl, protože po vydání Silent Hillu mě kontaktoval právě Marek Rabas s tím, že jestli nechci se přidat k ním vlastně pracovat na Unity na mobilních hrách. No, vzhledem k tomu, že to byl tým, který byl složený ze samých superstar herních vývojářů, tak jsem to velmi nadšeně přijal, tuhle nabídku. První projekt, na kterým jsem začal tam pracovat, tak potom získal název The Trigger. Markova představa, kterou mi řekl, byla asi taková, že hele, bude to na mobily, bude to na Unity a udělá to za tři měsíce. Já jsem mu říkal, že jsi jako zbláznil. My jsme do té doby dělali hry, že jo, v C++, a na Unrealu, řekněme teďka v poslední době. A tohle byl C# a Unity, takže úplně jako jiný engine, jiný jazyk. A dělali jsme hry na
konzole na PCčko, tohle byla hra na mobilní platformy, takže zase úplně jiná, jiný ekosystém, jiná platforma, jiný hardwareový nároky, že jo, mnohem menší samozřejmě. A taky jsme dělali hry 3 roky, že jo, a ne 3 měsíce. Takže jsem to považoval za jako hodně, hodně teda divoký nápad, ale Mara říkal jako ne, to bude v pohodě, nebo jako my jsme udělali jako samuraje taky jako za chvilku a neboj. No takže jsme na tom začali pracovat, vlastně první týden, dva jsme věnovali tomu, že jsme se rozkoukali v Unity, v C Sharpu. Zjistil jsem, že se s tím enginem dělá velmi rychle, velmi snadno, velmi dobře. No a začali jsme vlastně programovat jádro té hry. Já jsem měl na starosti AIčko, použil jsem vlastně nějaký základ, který byl pro Shadowgun už vytvořený, nějaký GoUp systém, vlastně nad kterým jsem stavil potom ty jednotlivé jako chování těch animáčů. Dobrý bylo to, vlastně i s tím záměrem se to zvolilo, vlastně, aby to netrvalo dlouho, tak se vybrali jako enemy, jako zombíci, který mají jednak tu výhodu, že je lidi jako berou jako vhodný cíl, prostě protože jsou škaredí a zlí, a jednak protože jsou velmi jako nenároční, pokud jde o to AIčko, takže se vlastně jednalo hlavně o to, aby vás ten animáč dohnal a nějakým způsobem na vás útočil, a to bylo to hlavní. Potom teda jsme začali přidávat i nějaký složitější panáky, kteří třeba útočili na dálku, a nebo tam byli nějací bosové, kteří měli nějaký weak spoty. Ale dá se říct, že to proti třeba simulaci vojáků, který jsme dělali třeba ve Vietkongu, bylo hodně jako jednodušší. Potom jsem se věnoval té hře jako obecně, tak nějak jsme si to rozdělili. My jsme byli 4 lidi vlastně jenom na full time. Pavel Čížek dělal grafiku a vlastně Tomáš Štěpánek dělal ty meníčka, design, pak ještě Martin Sapoušek pracoval na nějakých jako gameplay částech a já. A na part time nám pomáhal, tak jsem tam někdo ještě jako z Madfingeru, a při tom dokončování té hry, když jsme to potřebovali fakt jako tam dostat vlastně jako to vlastně všechno, dokončit to, tak se potom přidal vlastně jako většina lidí asi z Madfingeru a dotáhli jsme to. Nakonec jsme to dodělali asi myslím za 4,5 měsíce od toho, co jsem přišel, což byl vlastně asi jako nejkratší projekt, na kterým jsem pracoval. I když ta hra byla jednoduchá, tak jsme se snažili jako vytřískat z toho maximum. Takže ten design jsme se snažili, jako level design, jsme se snažili dělat chytře. Takže my jsme udělali level, který jsme potom použili několikrát s tím, že hráč vždycky začínal na jiné straně, v jiném místě, a některé třeba dveře jsme otvírali, některé zavírali, takže vlastně i vždycky ti nepřátelé chodili odinut a hrálo se to jinak, a vlastně hráč měl pocit, že hraje jako jinou misi, ale vlastně ta grafika byla jedna a ta sama. Vyvinuli jsme na tom třeba virtuální joystick nebo cloud, základ cloudu vlastně pro savey, protože tím, že jsme vlastně tu hru udělali multiplatformně, tak jsme chtěli, aby hráč mohl jako plynule přecházet vlastně mezi platformama, a udělali jsme vlastně základ nějakého jako Madfinger accountu, na kterým to potom bylo postavený. Ta hra vyšla jako prémiovka za dolar původně, ale po měsíci právě se Marek teda jako rozhodl udělat ten experiment, že to dáme jako free to play, protože v té době byl obrovský boom free to play her a všichni dělali free to play. Tak jsme si řekli, že to teda s touhle hrou experimentální zkusíme taky. A zafungovalo to, takže v té hře byly nějaký in-app purchasy, který teda lidi docela kupovali. Hlavně se to dostalo mezi obrovský množství hráčů a myslím si, že Madfinger si i na tomhle udělal docela jméno, protože ta hra byla technologicky, bych řekl, hodně napřed oproti tomu, co na mobilech v té době vycházelo. Jo, zase jako Madfinger zúročil tady tu svoji premisu dělat konzolové hry pro mobilní platformy, takže ta hra vypadala opravdu dobře, skoro jak na těch konzolích. Petr Smílek, který byl velmi zkušený render programátor, tak přišel na spoustu jako chytrých způsobů, jak něco udělat rychle a jednoduše. A zároveň, aby to vypadalo jako nějaký mnohem jako výkonově dražší efekt. Udělal tam třeba odskakující jiskry jako na zemi a mizení těch zombíků a spoustu takových jako pěkných grafických efektů.
Tu hru si stáhlo miliony hráčů, takže byl to velký úspěch. No, po The Triggeru jedničce přišlo období Shadowgunu Dead Zone. Tam už vlastně kluci, jako druhá půlka, řekněme, Madfingeru na tom pracovala nějakou dobu a bylo potřeba to dotáhnout do konce, takže vlastně všichni, kdo jsme dělali na The Triggeru 1, tak jsme se vlastně na nějakou dobu potom přesunuli na Dead Zone a dokončili jsme tu hru, pak to vyšlo. Myslím si, že to bylo poměrně úspěšný, bylo to na 5 platform. Což bylo vlastně i pro mě jako zajímavý, že jsme zase vlastně byli v tom jako portování vlastně na jiné platformy, ale s Unity musím říct, že to šlo docela dobře, protože ty platformy nebyly nějak daleko od sebe. Byly to vlastně samozřejmě mobily a pak všechny ostatní už byly silnější, což bylo PCčko, Mac. A Facebook ještě, takže to vlastně nebyl problém. No. Potom jsme teda začali navazovat vlastně The Triggerem 2, který byl vlastně to stejný, ale některé koncepty v té hře byly trošku jako posunutý. A já myslím, že na The Trigger 2, že jsem ani už nezůstal do konce, protože pak se stala taková zajímavá věc, že Marek se potkal jeden večer s Davidem Šemíkem někde na pivu a David Šemík, který v té době na koleně doma si tvořil vlastně základ nějakého projektu, tak mu to ukázal a Markovi se to líbilo a říkal, jako, že teda Davida vezme do Madfingeru a že s ním začne na tom někdo pracovat. A pak druhý den nám to říkal a jako říkal nám tam asi 3-4 programátorům, že jo, co jsme tam byli, hele, tak se na to pak podívejte, až ten David tady bude a komu by se to líbilo, tak na tom třeba může začít jako pracovat. Jo. A tak ten David přišel a nějak tam tak jako seděl a vlastně nikdo za ním nějakou dobu nešel, několik dnů, že jo. A tak jsem si říkal, hele, tak tady tak jako nesedí, to je takový blbý, ne, tak já se za ním půjdu podívat, jako co to vlastně dělá. A jak to vypadá? S Davidem jsme se znali tak spíš od vidění, jako z té mafie a párkrát jsme spolu někde byli jako na pivku taky, ale nebylo to nic jako velkýho. A tak on mi ochotně, že ukázal mi svůj design dokument, který měl, já nevím, kolik desítek stránek a ukázal mi nějaký základní jako prototyp, který měl vlastně na v Unity, myslím, to taky udělal na tabletu. A mně se to líbilo a říkal jsem si, tyjo, to by bylo vlastně jako super, dělat hru sám vlastně s designerem, jo. Takže jsem zašel za Marou, říkal jsem mu, že bych teda já o to zájem měl, a on jako neměl proti tomu nic. Takže vlastně s Davidem jsme začali tvořit Monzo ve dvou lidech. Byla to vlastně stavebnice, tak jak jsou stavebnice třeba od Revelu, kde si skládáte jednotlivé části nějakých modelů prostě dohromady. David to měl ještě tak jako edukativně, bych řekl, vymyšlený. V té době, když mě to ukazoval, tak tam měl, myslím, nějaký prototypy strojů od Da Vinciho, který udělal obrovské množství hrozně jako zajímavých, mechanicky zajímavých strojů, ať už to byla, nevím, vrtačka, nebo takovej jakoby tank, nebo lítací stroj, všechno možný. Bylo to hrozně zajímavé vlastně vůbec jako vidět, jak ty věci fungují. U spoustu těch věcí to nebylo jasné, jak to funguje, protože jsou známy buď z nějakých fotek, nebo jsou třeba v knihovnách někde v Itálii, jsou jako dokumenty, vlastně, které Da Vinci nakreslil, ale z těch nákresů vůbec není jako třeba patrný, jak ty mechanické části třeba spolu byly spojené, nebo jak vůči sobě se hýbaly. Ať už protože to tam prostě nenakreslil, anebo protože třeba časem jsou ty stránky už jako vybělené a není tam všechno jako vidět. A my jsme se snažili dohledávat teda v nějakých kronikách a v nějakých databázích vlastně digitalizovaných vlastně tady tyhle ty Da Vinciho dokumenty. Myslím, že jako David s tím strávil hodně času, já jsem se taky snažil něco občas objevit. A mezi tím jsme teda tvořili, nebo já jsem tvořil vlastně základ toho programu, té funkcionality, to, aby ty části fungovaly, aby tam byl nějaký inventář, aby se dali napojovat jenom ty věci, které se k sobě napojit mají, aby jsme tomu hráči nějak komunikovali, jak to funguje, kolem toho nějaký UIčko a tak dál. A asi po roce jsme přibrali vlastně dalšího programátora, Vaška Krále a grafika Miru Tkadlece, kteří vlastně nám pomohli, protože toho obsahu v té hře mělo být poměrně hodně. A já jsem udělal takový jako jednoduchý, řekněme, definiční nebo skriptovací systém vlastně na to, aby se dala ta logika vlastně těch částí, co s čím, jako kdy může fungovat, protože taky jste nemohli napojit ty části hned na sebe, ale třeba až byla nějaká
nějaký základ, na kterým ta daná součástka může držet, tak vlastně až potom jste ji tam mohli do toho vlepit, že jo, a byly tam různé jako podmínky. Takže jsem na to udělal nějaký definiční systém, vlastně, který tohle umožňoval i třeba Davidovi potom nastavovat. A celkově s tou hrou, která jako začala růst poměrně, tak bylo jako dost práce, takže vlastně pak už jsme byli čtyři. A pak samozřejmě Marek Grabas do toho měl ještě spoustu svých nějakých jako nápadů a vstupů. On jako starý modelář vlastně to chtěl přiblížit hodně těm modelářům, tomu systému, jak oni pracují, takže jsme tam přidělali potom systém třeba barvení, nějakých jako nálepek a podobně, tak aby vlastně opravdu tam se dali udělat modely, které byly tak, jako byste si koupili tu stavebnici. Měli jsme tam všechno možné, auta, letadla, motorky, zbraně, nějaký Colt 1911, třeba takovou ikonickou zbraň, a ty Da Vinciho stroje, ale pak i věci třeba pro menší děti, jako dinosaury a podobně. Myslím si, že David teda nebyl vlastně úplně, že se ten projekt jako nepovedl úplně jako přesně tak, jak on si představoval. Na druhou stranu zase na to dostal vlastně jako řadu lidí. Ke konci vlastně před vydáním Monza se přidalo dalších, já nevím, 8-10 lidí. Já už jsem pak jenom, my jsme tam měli řadu junior programátorů v té době, tak už jsem jenom chodil za jednotlivýma programátorama a říkal jsem jim, hele, tady si vem tenhle zdroják, tuhle funkci, tohle tam dopiš, tohle tady přijde, jo, a tak dál. Takže já už jsem pak jako neprogramoval, ale jenom jsem, protože jsem to dobře znal, vlastně celý jsem to skoro napsal s tím Vaškem, že jo, takže jsem přesně věděl, kam co patří, a velmi, velmi jako konkrétně jsem ty programátory potom navigoval, co mají kam přidat, což bylo pro ně, jako pro juniory si myslím, jako dobrý, jako vstup do firmy, kdy dostali jako přesné zadání a pracovali jako na projektu, který už nějakým způsobem jakoby byl daný, nadizajnovaný, funkční, mohli se z těch zdrojáků snad i něco naučit. Já jsem vlastně během té práce v Madfingeru se docela dostal i tak nějak, jako řekněme, k prezentaci té firmy. Marek chtěl po mně právě, abych začal dělat nějaké přednášky, takže to bylo skvělé, protože jsem byl na několika výjezdech, řekněme, služebkách na různé konference. Jedna z nejzajímavějších třeba byl Unite v Číně, kde jsem měl přednášku asi pro, já nevím, 300 lidí, kteří se tam ani nemohli vejít do té místnosti. To bylo hezký. To bylo vlastně od Detriggeru a myslím Detriggeru dvojce. A zároveň vlastně, když jsme jezdili po těch konferencích, tak jsem se tam vlastně s něma, s klukama potkával i s těma partnerama, protože Madfinger si docela vybudoval vlastně jméno i tím, že spolupracoval přímo třeba s Unity a s firmou Nvidia, kde byly nějaké jako vzájemně výhodné, řekněme, dohody o tom, co se bude dělat, o nějaké propagaci, ať už grafických karet nebo toho engineu samotného. Takže jsem se potkal s pár jako zajímavýma, úžasnýma lidma, kteří dělali právě tady těch firmách. To mě hrozně bavilo. Ale pak jsem teda získal dojem, že ten Madfinger nějak trošku jako se odklonil od té svojí původní vize a cesty ideálů o tom, že budeme jako parta kámošů, že to bude malý tým a že budeme dělat ty hry, které nás baví. Přišlo mně, že už pak, jak to narostlo na těch 50 lidí a víc, takže už to trošku ztrácí právě tady tenhle ten jako smysl. No. A já jsem to jednou řekl teda na poradě Markovi a spol. Nějak jsem se jako kriticky vyjádřil a myslel jsem si, že si to můžu dovolit, protože Marek byl můj kamarád, že jo, a ostatní taky. Ale oni to úplně nevzali dobře a nepadlo to úplně na úrodnou půdu. A trošku se tam tím naše vztahy vlastně jako poškodily. A já jsem vlastně jako tak nějak zjistil, že v podstatě o ty lidi možná až tak nejde a že už jde vlastně hlavně o to, aby ta firma vydělávala peníze. A tak vlastně, když se potom ozvali headhuntři vlastně pro Bohemku, tak já jsem je předtím několikrát odmítnul, protože jsem byl spokojený a nehledal jsem jinou práci, ale tak tenkrát jsem si říkal, hele, tak se zeptám, jako, co by potřebovali, koho hledají. Potkal jsem se potom párkrát s Markem Španělem, který mě zajímal jako vývojář, jako člověk, jako vlastně člověk, který tady vedl vlastně a založil vlastně nejstarší herní českou firmu, největší taky. Takže jsme se potkali a myslím, že jsme si docela sedli, rozuměli. Mně se líbil Markův přístup, kdy on právě si zakládal na tom, že ty hry dělají tak jako dlouhodobě udržitelně, že pracují s komunitou
že se snaží i do těch vojenských her vlastně dostat nějakou kreativitu, že se snaží vlastně té komunitě dát ty nástroje a zároveň vlastně zase ta komunita jako přispívá do toho ekosystému té hry. Jako celý mi to dávalo smysl a říkal jsem si, že tohle by mohla být zajímavá cesta. A on mi potom nabídnul vlastně pozici CTO, to znamená člověka, který by dohlížel nebo nějakým způsobem koordinoval, řídil vlastně technický vývoj celé té firmy. No a když jsme dodělali Monzo vlastně, tak asi dva dny na to jsem to Markovi řekl, že mám nabídku vlastně od Bohemky a že nad tím uvažuju a on to tenkrát nedal vůbec. A v podstatě mě vyhodil, jako protože řekl, jako, dobře, jak měl, že jako nabídku někde jiné vypadní prostě, jo, a vůbec s ním jako nebyla diskuze. A, takže jsem odešel vlastně do Bohemky tímto port Vigoru na Switch. K tomu prototypu je poměrně krátká cesta, k tomu, aby něco bylo vidět, ale k tomu, aby to celý fungovalo, tak je velmi dlouhá cesta, mnohem delší než k tomu prototypu. Snažíme se v podstatě mít tady v Brně jako dostatek dobrých lidí na to, aby jsme tu hru mohli dostat vlastně tam, kam bychom chtěli a kam jsme i původně chtěli. Jo.